Pro lidi dneska se tady utkají 8 finalistů, se tady utká na chvíle dráze, tady je mega jump, tyhle. Jako jsem na to celkem zvědavej, pokud tady jsou všude překážky. Tady máme speciální okruh lidí, takže fakt jsem zvědavej, jako jak tohle se jim povede, jsem zvědavej, jdeme na to. Nice, ok, takže čus, já vás zdravím u dalšího videjka ze hry Roblox a dneska tady zase klasicky. Máme tady další závod lidi, hele, já vím, že jsem zblázněný do závodu, ale prostě musel jsem zase udělat další mapu a prostě zase jsme to museli rozjet, takže jinak bych chtěl poděkovat ještě kámošům, který mi pomohli s tou mapou, což je Martin a Ferísek a Lenka, takže díky moc, že jste mi pomohli s mapou a no Mirin taky vlastně a díky a počkat, what the fuck, v zeleném autě nikdo není? Kámo, proč ty nejdeš do zeleného auta? Ok, no, nevadí. Ok, napíšeme jim. pozdravte do videa. Tak, nice. Halo, hnědo, no pěkně. Jsem v televizi zase, ty. Miri, nespamuj. Okej. Dejte bobax, no pěkně. Okej. Tak já si myslím, že můžeme jít na to lidi. A možná asi, pokud budete chtít další díl, tak dejte 25 likeů, hele. A možná dáme i příště parkour, Martino, takže pokud byste chtěli parkour, tak dejte vědět do komentářů, pokud byste ho chtěli, tak dejte vědět do komentářů a... Ok lidi, hele, já si myslím, že můžeme jít na to, už se mi tady ještě víc musel srovnat, protože oni se tady samozřejmě museli trošku víc pošťuchovat, že jo? Ok lidi, já si myslím, že můžeme jít na to, takže nebudu to kecávat, jdeme na to, uvidíme, kdo dneska zase vyhraje. A plánuju, že ty vítězi, co prostě vyhráli, tak ty se potom třeba střetnou za několik epizod prostě proti sobě a uvidíme, kdo bude největší král tohohle závodu, takže fakt se těšte, sledujte videa a hoďte like, budu mega moc rád. Tak jo, odpočítáme jim to. Ok, jste... No. Jste ready všichni? Joj. Ok, všichni jsou ready lidi. Takže já si myslím, že můžeme... Tamhle vidíte pěknu lidi, opravdu krásný pohled na ní. Siman se ještě joinul. Ok lidi, hele, ještě se připojil Siman, takže jsme tady chvilku čekali, hele, a už jsme ready, takže jdeme jim to odpočítat, hele. Nice, 3, 2, 1. Teď, jeďte, ty vole, jsou se všichni. Kámo, taková kalamita tady. Taková kalamita, hej, co si děláš, srandu. Ok lidi, a už tady jedou naši fity, vole. Já se znáším. Skočil vedle, on skočil Ferísek tady, ty. Kámo, to snad ne, tady ty vole. Kámo, to snad není možný, už se z toho nikdo dostal, jo, už se... Ok, a už nám jedou tyhle miry. Kámo, co to bylo, ty vole, co to tam děje? Freddy, tvoje auto, dobrý, žiješ, jo, kámo. Jako Mirin, ok lidi, Mirin je první, ale nemůže se z toho dostat, což není úplně dobrý. To je Mirina, kámo, jeď, dělej. Kámo, trošku na to šlápni, ne, jak se říká, kámo, tam nemůže projet, ty vole. Kámo, to snad ne. Kámo, projeď prostě. Prostě jít tam to šlápni, kámo. Martin, tamhle za ním, kámo. Ok, tohle je nemožný prostě, no. Tohle je nemožný. Ok, Martin už to... Kámo, Martin se z toho konečně dostal. Mirin taky. Nice, už to projeli. Dej takový trošku větší skok. Nice. Už jedou. Kámo, co se to tady sakra děje? Ne, Fredisku. Yes, teď se dostal z toho, nice. Freddy se z toho... Ty vole, pozadu, kámo. Freddy, trošku na to šlápni, ty vole. Jo, dobrý, Fredisek už jede. Tomáško, pit stop vzdal, jdeš pěš. Tak jo, lidi, už nám jedou, nice. Jo, Mirin to tady trošku rozhu...
Martine, OK. Kámo, prostě... Jak si prostě stojí, ty vole, jak jsi tam ležel, kámo. Prostě opalovicíkem se na sebe dej. Ty vole, Ferenc, jak to projel, kámo. OK, tamhle další. Pojď, ty vole, trošku na to žlátně, Markusy. Pojď. Aha, OK. Tak byl jsem mu auto, no pěkně. Marti to projel, nice, tam Fredísek, kámo Fredísek jde do druhého místa, nice. Ty vole, a Martin, Martin dělá co, kámo? Dobrý, dobrý, už konečně vyjel z toho, nice. A ty tady, Markus, Markusy, pojď, to dáš, kámo, ti věřím, pojď, kámo. Kámo, to jsme neviděli. Ty vole, ale Tomáš Kopic se vrhá do věd. Kámo, prostě jeď s tím. Kopici, no, Kopic už jede. Ok, už nám tady jede, ty vole, Martin YouTuber se toho vůbec nebojí, kámo, tak ve stovce jel teď, ty vole, nice. A tamhle běží Lenka Hert, tamhle vzadu, kouk, nevím, co tam dělá, asi chce skočit z mostu, no pěkně, ok. Ok, kdo pojede další, pojďte, jedem, let's go, mám čekat u cíle, no jestli, že máš, kámo, joj, čekej u cíle, joj, tak kdo další ještě pojede, pojďte. Jeďte, jedou, ty vole, Tomáš Kopic, kámo, to je toulí, on bude čtvrtej, nice, on bude čtvrtej, kámo, no pěkně, trošku jsem mu to zakřik, jak se říká, okej, lidi, máme tady, finalisty, kteří budou postupovat do dalšího kola, je to Martin YouTuber, Tomáš Kopic, Mirin a Fredísek, který bohužel ještě teď spadnou do vojdu, bohužel, takže to nevadí, ale, jo, a pátý Siman, nice, takže pátý postupující je Siman, nice. Okej, lidi, máme tady další kolo a zbylo nám tady 5 finalistů, teda zase klasicky, máme tady Fredíska, kterýmu jsem dal teda šanci, a máme tady Mirina, Simana, Martina a Kopice, takže jsem zvědavej, Tomáš Kopic samozřejmě, jsem zvědavej, kdo teda vyhraje jako, hej, kámo, to musí být cenzurovaný tohle. OK, no to nevadí, to nemůžete vidět, protože chápete. A prostě uvidíme, kdo z nich fakt vítězí, hele, ještě dáme jedno kolo, takže tak se dívejte, dokonce myslím, že to zase bude napínavý, takže jdeme na to. Jedem, už vyrazili, ty, ale zase milion aut, prostě tyhle Kopic to trošku nedobrzdil a už konečně jede. A už jedou zase Sima tady, ty vole. Tady Fredísek, ty vole, kámo. Co to bylo? A tady ještě... Už nám jedou tam finalisti, jako tam jsou bariéry i, takže oni by tam nemuseli projet lidi, ale... Už nám jedou ty Martin, kámo, on to strašně hulí, Martin, prostě. Ten jak kdyby měl nějaký boosty pro... On se tam... Martin se tam lagnul! No konečně jsem odlak, Kámo, co to bylo? Kámo, na mě nejeď. Nice, už jede konečně. Konečně to dává, pojď. Ježišmarie. Já nemám slov prostě. Já nemám slov jako tohle. Kámo, jako vážně. Ty jo, pojď. Martine, to dáš. Yes, dal to, nice. Martin to dal, easy. A už tady ty dva borci. Ty vole, Fredísek v růžovém, Fredísek v růžovém auto, to jste viděli. Martin, Mirin to do něj napálil, kámo, Fredísek teď může. Fredísek. Kopic se nevzdává. Kopici, dělej, obrať mu ho. OK, Mirin nám vyrazil, kámo, Mirin jako, OK, jako mezi Fredískem a Mirinem a ještě Kopicem jako. Ale Mirin, no, pěkně. Ty vole, Fredísek, co to bylo? Mirine. Yes, Fredísek to proboural, OK. Zase se udává vedení, hej, Fredísek. Fredísek se zase dává vedení, takže nice, což je velmi nice, ty vole, tak jako tohle ten. OK lidi, myslím, jako jsem fakt zvědavý, kdo to dojede, protože je to napínavý mezi Fredískem a Mirinem, takže jsem na to jako zvědavý, je to, ještě je tam vzadu Kopic, už jedou. Ty vole, Mirin chudák, yes, Fredísek jede tamhle, kámo, pojď, Mirine, pojď to ještě doženeš, Mirine, můžeš to doženit ještě, Mirin tady vjede, pojď, kámo, pojď, Fredíska za chvilku uvidíme už, počkej, on se tam buk, jo, už jede.
Ty ve Freddy se, kámo, ne, on se zastavil, on se buknul. Dobrý, dobrý, jede, jede. On to nemůže to. Kámo, dobrý, jede, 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 jede. Kámo, on to asi dal, on to dal. OK, tak je, tak máme třetího finalistu. Počkej, ne, nemáme třetího, ještě Mirin, pojď, pojď, pojď. Máme dva, Martina. Martina a druhýho Martina. A teď jede ještě Fredíška a Mirin, pojď, třetí místo. A je tam, nice. OK, lidi, máme tady tři finalisty, kteří si zahrajou o první místo v tomhle závodu, kdo dneska vyhraje. Takže ještě se koukejte do konce a myslím si, že může mít na to. Chceš něco říct do videa, kámo? Máš šanci? Kopici má šanci říct něco do videa, kámo. Dejte sub a like. OK, lidi, dejte sub a like, máte, víte, co máte dělat. A díky moc Kopici, že jsi se zúčastnil a bohužel jsme ti. Je mi líto, papa. OK, lidi, máme tady poslední dva finalisti, ten třetí už musel jít, takže máme tady poslední dva, teda jako OK. Tohle bude fakt napínavý, protože teď, když ten jeden někomu uteče, tak prostě ten druhý podle mě už nemá šanci ho dohnat, takže uvidíme, uvidíme, jak to bude napínavý a myslím si, že může mít na to. Let's go. 3, 2, 1, o, hashtagy, no pěkně. A už jedou, už vyráží, nice, kámo. OK, už jedou, pojďte. Jako se tím, ty vole, Freddy se trošku, kámo, co se ti děje s autem? Co se ti děje s autem, kámo? No pěkně, už, OK, Freddy se už jede, nice, kámo, jak skočil to. Dobrý, naštěstí se mu nebuklo auto, Martin je zatím ve vedení, Martin zatím vede, Martin, ty vole, co se to stalo, kámo, co se to tady děje, hej. Jedu, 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 pojď, ježišmarja, kámo. Yes, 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 už jede, ty. Nice. OK, už jedou, jako zatím Martin ve vedení, ale Freddy sek, pojď Freddy, teď máš šanci Freddy se dostat do ve... OK, ono zablokalo, to byla dobrá, kámo, jako zablo... OK, já to nebudem komentovat, OK, už jedou, už jedou, už se bukli zpět, Freddy sek, ne, on Freddy, ne, kámo. OK, OK, tohle to je fakt napínavý, hej, tohle to je napínavý. Pojďte, pojďte, pojďte. OK, Martin. Ne, Freddy, Freddy, trošku to rozjeď, trošku to rozjeď. Freddy, ne. Dobrý, dobrý. Kde je Martin, kámo? Ježiš, já ho ani nevidím. OK, tak Martin nám trošku odjel. OK, Martin už nám jede. Furt je ve vedení Martin zatím, ale jako věřím taky Freddyskovi, protože on vyhrál taky event, myslím, že. Takže jako uvidíme. Už jede, pojď, pojď, pojď. Teď nesmí narazit. Ne! OK, OK, nevadí, nevadí. Jede, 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 pojď, pojď, pojď. Dobrý, už jede Freddy sek, ty vole, trošku to, trošku zatáčel, ale nevadí. Pojď, kam ještě ho můžeš dohnat, ale můžeš, ty vole, Martin, ty vole, jak jsou blízko, hej. To si děláš srandu, to bude nerozhodně. To bude nerozhodně. OK, Martin, Martin to asi dá, lidi. Martin, OK, Martin YouTuber je po druhý vin a Freddy sek ještě dojel asi tak dvě sekundy po něm, no nice. Takže Freddy sek má zase druhý místo, takže OK, tři vin, no pěkně, no pěkně. Freddy, ty jsi... Freddy vyjel z mapy. Ne, počkej, on je tady, no vyjel z mapy, no pěkně. OK, takže tady máme vin Martina, Martine, pojď sem. OK, lidi, tak gratuluju Martinovi, můžeš říct něco do videa, Martine. Za 15 lajků bude můj parkour a pán. No pěkně. Takže víte, co máte dělat, lidi, hoďte like, odběr, budu za to mega moc rád a já si myslím, že se uvidíme u dalšího videjka eventu, uvidíme. Jo, dejte like, jo, no, no OK. OK, mějte se hezky a papa. OK, papa.